dneska krásně, co? Tak zapařil, že v těch Budějcích v létě vůbec nic není. To je smutný. Je, tak pojďte, uděláme koncert. Jak koncerty děláme pořád. Co udělat celý festival? Teď festiáků je přes léto, na to jako přijde. To je smutný. Tak počkej, tak ho uděláme v centru Budějc a uděláme ho zadarmo. A ty lidi možná přijdou. No jo. Ale to je drahý, tyhle. Kde na to veme? To je taky smutný. No ale když se jim to bude líbit, tak by mohli přispět. No jo, ale kdyby chceš těch Budějcích udělat, aby to tam bylo hezký, když tam běžte jako lidi. No, to je pravda, že v centru není žádný pořádný místo, kde by se dalo spořádat festiák. To je smutný. Hele, u Slavie je ale krásná letní scéna. To je pravda. Tak to je super. Ale aby přišli nějaký lidi, musí to být multižánrový. To je pravda. Já chci nějaký elektro, nějaký drum and bass. Chci pořádný big beat a rock and roll. To je, ale musíme také myslet na ty nejmenší a na ty dříve narození. No a můžeme to říznout nakonec trochou folku a funku. Takže přijďte na letní festival Central Park Slavie.